Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u boxbreaku nových Black Diamond 2022-23. Je to box za necelých 7000, je v něm 6 prémiových karet, vyznačuje se hlavně moc pěkným designem, není to úplně o podpisech, ale spíš o diamantech a fakt opravdu si myslím, že je hlavně o tom designu těch karet. Vzali jsme jeden box na ukázku. A posledně se vám v 22 minutách líbila statistika, tak si myslím, že bude určitě zajímavá statistika tady. A teď se jdeme podívat, co se dá z tohohle vytáhnout. Chirurgicky otevřeme. Vím, asi ta nejlepší karta by měla být vždycky druhá, ale nebudu to asi nějak předkládat. Tak. Tady máme krásný duhový balíček. Docela silný, tak uvidíme. Co nám skrývá. A jako první začneme hned paralelkou Blue Jacob Markström 6 z 25. Krásný design karet, opravdu paráda. To je asi síla tohle produktu. A teď bychom tady měli mít hit a myslím si, že se povedl náramně. Vidíte číslo, je to Owen Power, Diamond Relics, Triple Diamond 73 z 99, tady se třemi malými diamanty, jednička draftu Owen Power v parádním stavu, super, velkou radost mám, jsou krásné karty, Owen Power. 73 z 99 by měl být náš hitboxu a teď si můžeme užít další 4 krásné karty, doufejme. Jako další máme Team Logo Jumbos. A je to All-Star Team Steven Stamkos, tady bohužel tohle bývají teda manufaktury. A tohle je All-Star Game. A ty manufaktury třeba mají ten šéf, tohle vypadá jak potištěné, je to Team Logo Jumbos z All-Star, Steven Stamkos, no ale dohromady to třeba bude vypadat dobře. Jako další kartu tu máme Black Diamond Dual Relics, Diamond Mine Dual Relics a je tu Matthew Barzal Ilya Sorokin. Shodou okolností jsem v rychlosti projel nějaký breaky na YouTube a viděl jsem tuhle kartu a je toho 25-kový Markstrema, teda u dvou lidí to, ale z těch 4 videí, co jsem si pustil, už jsem tyhle dvě karty viděl. Tak, teď tu máme krasavici Diamond Legends a je na ní Guy Lafleur. Tohle jsou nádherné karty, opravdu krásný a máme štěstí na stav, teda takhle, jak je to nasvícené, možná přehlínu nějakou, oni jsou citlivé po těch hranách, ale tohle vypadá super. Guy Lafleur do 299, myslím, že jsem viděl v checklistu jeho podpis, asi na samolepce. A poslední by měla být exquisitka, tady si myslím, že se tolik nepodařilo. A tyhle jsou krásné taky, Exquisite Collection Rookies, Jacob Peralt 125 do 399. Anaheim. Jsem viděl dvakrát Lukáše dostala, tak ten kdyby byl, tak je to skvělý. Ale myslím si, že si nemůžeme stěžovat. Protože máme jedničku draftu na té skoro stěžení kartě této série. Owen Power. Krása. Opravdu krásné karty. Tady ty s tím diamond efektem
A všechny karty budou k dispozici na webu a absolutkartkolektor.cz. Dáme asi do aukci od vyšší částky, uvidíme toho Paura, možná vystavíme za větší částku a budeme čekat třeba na nabídky. Ale máte možnost ty karty získat všichni, takže zároveň s tímto videem přidáme i těhle pár karet. Teď si dáme soutěž. Prázdninová soutěž o 3 blastery OPG Platinum 2021-2022, takže budeme vybírat 3 vítěze, každý z nich získá tenhle blaster. Co proto musíte udělat? Stačí být odběratelem našeho kanálu, takže dejte si odběr a potom odpovědět v komentářích na jednoduchý dotaz, který se vám teď ukáže na obrazovce. Vidíte, že to není žádná vědomostní soutěž, ale jen se vás ptám na váš názor. Stejně tak se ptám v každém videu a vy máte šanci odpovídat i v předchozích, i v dalších videích. Vaše hlasy se sčítají a na konci prázdnin, vlastně pak do 10. září, máte šanci ještě odhlasovat na, za červenec i srpen, teď je to spojené, pak to bude zase na jeden měsíc a vybereme ze všech hlasů 3 vítěze těchto UPG Platinum. To je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se krásně, ahoj.